Čau, já jsem Lukin99 a je tu se mnou Terina. Ahoj a vítáme vás na serveru Edencraft. No a v dnešním díle si... Jsme konečně našli pevninu. A v dnešním díle si můžeme konečně postavit barák. Jdem. Jo, aha. Hledali Trošku jsme to hodinu. Teď jsme to hledali hodinu, protože to bylo fakt to. To experiment. Já už mám Je. Prostě věci myslí a já mám kosti. No, to je chytrý, když tamhle... Jo, pojď. Jakým chceš bydlet? Mogo. Creeper. Ne, jsi ho nechal vybouchnout, ty jsi svině. Jo, teďka tady trošku zaexpíme, no A a... co nám to bude? Nemáme diamanty. Oh my god, tam je kostlivců. Luk. Víš co? Vypadnul luk. Fakt? Jo. A jo? Mám luk. Oh my god. Oh my god, sorry. Další luk. Další luk. Že jo, to jiné. Dělej, tady si jich je. Oh my god. Oh my god. Já mám creeper. Protože já jsem zapomněla. No. No, nechala jsem ho vybouchnout, no. Co když najdeme pevnost? Oh my god, jak seš po to. Co? A je? Dělej, pojď tady tudy. Tudy ne, tady je mrtě creeperů. No tak jo. Bude aspoň to. Super deal. Bude zábavička. Tak pojďte si zahrát, klípci. Už jdou po mně. Prvé. Celé auto. Oh my god, já jsem ji nechala všechny bum. Jde po mně pauka, jsem mrtvej. Vole. Skoro jsem mrtvej. Zombík. Zombíci, super. Jsou nejlepší. Co ne? Oni jsou blbci. No jsou tu, je? Ne, nejde PvP. Ne. Tak to je dobrý, aspoň je Já se omylem. jdu dojíst, počkej, já se jdu dojíst. Zabydlíme se na poušti. No jasně, klidně, protože tady jako se dobře expí večer, co? Tak jo. Máš hlínu? Mám. Tak jo. Ale tak jako ještě tady něco najdeme. No hlínu hlavně, aby jsme mohli pěstovat stromy. Hej, tady je bažina k tomu, takže pohodička, potom mají tu Takže mrtě tady krát. budeme bydlet. No jasně, bude. Tady je toto, jakoby to. Je hezký, no. A tady někdo bydlí. No to je jedno. Kde seš? Vypadá Máme na rezidenci. ještě jsem nahoře, já udělám rezidenci, on mi jde dozad, teď mej, zakempenej. Mám luk. Jo, Tady budeme bydlet. no, tady dole, že tady to zboříme. A tady jsou hlavně zvířata. Zvířat. Budeme je chovat krávy, že nezabíjejí. A prasata. Tak tady, u tohohle stromu. Ne, tam jak jsme byli. Tady je to hezčí. Uděláme tu rovinu. A musím zjistit, počkat, já nejdřív zjistím, čeho se dělá rezidence, ok? Třeba zpěvně se kde jsem byl. O, mám udělaný úplně fungl. Super. Tady těžím písek na sklo třeba. Takže jdeme zjistit, z čeho se to dělá. Ty postavíš barák, že jo? No, jo. Ne, nejdřív uděláme nějakou chatrč, víš co, prostě. Jo, tady to fakt jde. Já mám taky crafting. No, to dobrý, takže mám. Takže zkusíme Jobs Brovce. Jobs Brovce neexistuje, super. Takže by měla být zadarmo rezidence. Hoď mi písek, prosím, ať mám z čeho udělat sloup. Stačí? A udělám si tu set home. Ty taky. Jsem tu. Tak já si jdu zabít krávy. Ale tyhle ty díry budou zatím docela krátké.
No, budou, protože nemáme odběratele. Jestli budou, tak dáme si hodiny, klidně, hodiny speciál. To bude třeba z různých her, Přesně tak. z více třeba. Jako Gouty. Nedělej to tak vysoký, pane bože. Já to stejně uděláme až do nekonečna. Proč nemáme takový písek? Ale ty to nechápeš, ne? Asi tím příkazem. A udělám to dělat. Myslím, že to je zadarmo. Jako, že to je zadarmo. Ty vole, tady je se zlatou helmou. Pojď skeleton. Kde? Tam nahoře je. Creeper! Ty vole, tamhle nejzahle. Dělej, tak kouknu. Dělej. To musíš vidět. Jdu na to. Já jsem viděl celýho zlatýho. Pojď. Ty. Už o plesku. Padni! Já vole. Ona nepadla, má. Jsem 5, chtělo by to dia. Kopat. V příštím díle budu kopat. Tak určitě. To je tady tenhle už o plesk. Mí na mě. Dobrý. Takže já jdu dodělat rezidenci a díl bude u konce. Budu muset to ukončit. Já vím. Jsme navázali, ale nebojte se. Bude to lepší. Doufejme. Tak jo, tak teda čau u dalšího videa. Přesně tak.